a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji všude. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji. Děkuji uctivě, dobrý večer, dámy a pánové, dobrý večer. No tak máme teď takový trošku divoký období, že jo? Já jsem teda stlumil média na úplný minimum, jenom čtu tu informační kartu, co mi chodí ráno a večer a sleduju takový ty pokyny a parametry a tak dále. Ale všiml jsem si třeba ve svém okolí v rámci práce a podobně, že je jeden zajímavý fenomén, že ty lidi, co dostanou ten hnusný virus nebo tu infekci, tak řada z nich se za to stydí, nebo jako se tak cítí provinile, což mně přijde, jako že by byl úplnej vrchol, že bychom se stydili za to, že jsme nemocní. Tady furt mluvíme o křesťanských tradicích a najednou, že bychom se stydili, když je někdo nemocný, tak naopak pro něj máme mít větší pochopení a vyjít mu vstříc. Tak to je na jedné straně a na druhé straně jsou pak takový ten antivirový disent, co odmítají ty roušky a jede v metru, nemá roušku a dívá se tak spatra na ty sraby, co to mají. To mi taky přijde na palici, promiňte. Ale z toho vyplývá možná ten stud a obava těch, co když tu nemoc dostanou, tak ji tajej. Pak je ještě lepší věc, že některý to tajej úplně. Prostě mají i příznaky, na něj dobře, ale tajej to. Akorát zapomínají na to, že pak někoho navštívějí, případně i v rodině. A my tady v Praze jako hlavní šířitelé to máme teďko ještě vylepšený o to. Víte, už v komunismu, když jsem přijel na venkov, tak jsme nebyli vítaní, protože jsme vyžírali poslední zbytky potravin, kterých byl celý komunismus nedostatek. Takže vždycky říkali, už jsou tady zase. No a teď se mi to připomnělo, protože když se objevíte teď na venkově, tak celá hospoda ustrne, když se tam objeví. A říkají, přijel tenhle, ten nakaženec. Tak já myslím, že není potřeba moc, aby jsme si tu situaci, která je něčím hnusná, nedělali hnusnější ještě takovýhlema pitomostma. Snažme se k sobě chovat slušně, není to tak hrozný.